sektoru vozápadu. Až nás to přejde celý takové píči. Máma Sodoma Gomora. Ukáž všechno svém, ale ze zadu. Ale to nejhorší nás teprve čeká. Tohle je jenom takový vánek. No, je to z téhle strany zrovna. Tam kuchají, vy mají ten jeden. Na zahradě. A nad barákem, ty vole. Kropy nebo voda, těžko říct. Řekl bych, že budou spíš kropy, nejsou vidět blesky. Co? Třeba to tak hustý dáš? I to je možné. Nádherný. To je rychlost, ale. Víš? Co? To je rychlost. Ty mraky. No to jo. Předtím to vypadalo, že to stojí. On to stál a ono se to posunulo. Ten studený vzduch se podsunul pod ten teplej a... A zrovna poserou Lucina, ty vole. Co? Zrovna poserou Lucina. Hnusný, vík? Taký strašidelný. Zatím já z toho mít hnusný. Pak bych tomu nechtěl být venku. Tohle už je i na mě moc. Ze stromu? Jo. No. A ještě to bude z té druhé strany. Jsem docela i rád. No jo, naše přímo na barák. No to jo, no. Ty břízy nevydrží. Mám ho takovou zkrát. Tak tomuhle říkám už 30. Ono to bylo něco jako návod, tohle. Já si to volám na mě, že si zavrnu krám, ale si tam zavrnu. Zavolím na krám rovnou.
Hej, ty víry, mámo, čum na to. Vidíš to? Jo. Jak nikdo neříká, že to není pod námi. Ty vole. To teprve začne. Za chvíli nebude vidět na krok. Když se v tomhle živějí auto, tak jsou blázni. To jo, no ale kde zastaví tam půjču ve stromě, já bych tam taky nezastavil. Když je to pak dopadá, zastavíš a je to tobě.